Pane Bohem. Co ještě chceš? No přece jsem přines dílo. A tak ty chceš peníze. Bo ne, nedostaneš nic, darmo bys je propě. Ať si pro ně přijde tvá žena. Jen jdi. Bereš málo benáků. Práce bylo dost a ty nic neděláš. A děti máš taky v nepořádku. Podívej se, jak je špinavý. Měl by ses oženit. Bez ženy ti to nesvědčí. A děti potřebují mámu. Tak mi děkuju. Děkuji. No. S Pánem Bohem. S Pánem Bohem. Pojďte. S Pánem Bohem. Tak tetičko opřetně stará. Jak bych se nestarala, dědenko, tak to řina je taky odpovědnost. Starat se jenom o sebe a o svou kapsu, to bych ani neuměla. A proč už toho všeho nenecháte a nejdete na vejmínek k ředitelům do města? Ba ne, ani za nic, dědenko. Co pak je nemáte ráda? Jak pak bych je neměla ráda? Která pak matka nemá ráda své jediné dítě? 6 jsem jich měla, 5 mě jich pánu vzal. Jen Vojtěch mi zůstal. Máte z něho radost, vidíte? Mám. A z Bořika máte taky radost? Taky. A proč se vám tam tedy nechce? Tady jsem vyrostla, tady taky umřu.